Zažil jsem tolik lidí, kteří byli vyhozeni z práce nebo ze školy. A to jenom proto, že nebyli ochotni hrát tu jejich bolševickou hru. Občas jsem na výslechy STB musel jít a řeknu vám, nebylo to nic příjemného. Vyhrožovali, že zničí mě, že zničí moji rodinu, moji přítelkyni. Už bych to nechtěl zažít. V 80. letech jsem jezdíval s rodiči na Šumavu. A díval jsem se často přes hory směrem do Německa. Říkal jsem si, tam se nikdy nepodívám. Proto nezapomeňme.